Tak to nám taky přidá určitě. 10. Achievement unlocked friend, výborně. Quest completed, nedostal jsem XP, ale dostal jsem... to už je ve splněných. No. My odsaď můžeme v podstatě už odejít. Budeme pokračovat v questování. A kam se podíváme, dámy a pánové? My jsme v Gamelan House, Lowtown nás teď nic nečeká. Hangman, Docks jsme ještě nebyli. Hightown. A v Chantry. Jo, jak jsme našli ty ostatky té sestry nebo misionářky. Tak jdeme do... Co to tam bylo? Není nahoru noc? Ne, dobrý. Takže. Jdeme pokecat, tady vidím nějaký nový quest od Huberta. I can help. Jo, to je tamto. Ah, finally someone comes to help me. You look a bit unseasoned, but I hope you'll do. I had to suspend operations. My workers are lost in the mines or have run off. Served me right for hiring Ferelden refugees. I sent others before, but no word. Perhaps they are putting me off. I need someone competent to figure out what is going on. Okay. Your first mistake was naming your mine the Bone Pit. The locals named the mine. Those fools say it's cursed. That is why I hire Fereldans. They may be dull-witted, but they're not superstitious. Mind what you say about my countrymen. I was not referring to you, of course. My workers are a particularly desperate sort. They're lucky to work for me. Few in Kirkwall will hire refugees. You said some of your workers are Ferelden. Yes, all of them. An unruly lot, to be sure. What's the reward? I will pay handsomely. The exact amount depends on what perils you face. I'll head there soon. The sooner the better. Each day the mine is not running costs me more than those miners make in a year. The bone pit is just outside the city. Any map will show it. Okay. Výborně. Ty helmy si ještě nebo já se na ně podívám. Co to je vůbec maskov? Oni vypadají, že mají stejný. 19 etek. No tohle je spíš 30 armor, 32 armor, 15 etek. Těžko říct, no, já se těžko dostanu na 17 strength. A obě jsou pro mě, jo, chceš říct. Uvidíme, zatím ne. Já to tady uložím, lidi, já se na chvíli rozloučím. A hned jsou zpět, takže zatím čuste. Takže jsou zpět, musel jsem se jenom podívat na něco. Ale to už je v cajku, takže jdeme se podívat sem, do toho Chantry. Tam máme i nějaký vykřičník. Uvidíme, co to je. Tamhle je nějaký chuj. A třeba už je něco na té ceduli, kurňa. Není. Super. Co ty mi chceš říct? Nic. Magistrej Vanár, tak co to je? F5? You there, Ferelden. I wish to speak with you. Ty jsi nějaký nabručený. I've heard you have dealings with certain elements in the city. You can get things done on the sly, as they say. Is there something I can help with? I am a magistrate in this city, and as such, I wish to hire you for a small, albeit important job. Jo, jo. A man I sentenced to a life in prison has escaped custody. He's been tracked to an abandoned ruin outside the city. A request that should have been made of the guard. Why is there such a clamor to catch this man? What has he done? He's escaped. That's reason enough to catch him.
Is there anything else I need to know? There is something, yes. There are creatures in the ruins. The guards I sent are ill-equipped to deal with such beasts. I'll take the job. Bring the fugitive in alive, quickly and quietly. Not only will you be well paid, you'll have the gratitude of a city magistrate. Useful for a refugee, wouldn't you agree? To určitě. Takže nový quest máme. Tak jdeme mrknout toho Chantry. Tam vlastně my jsme měli ten quest splnit, takže taky nějaký XPčka. Nevím, asi půjdeme za tou představenou tamtou. Tak ne. Co mám teda dělat? Aha. Brother Plint, archivista. Did you misplace this? Bless my fool spirit, I never thought I'd see that again. Thank you. Bre. Takže tím jsme odevzdali ty ostatky, splnili jsme další malý quest, dostali jsme půl goldu, což není špatný. A hlavně chci mít všechno, bylo za to nějaký určitě XP. Hightown, hele v Hightownu. Co to? Jo, tam bylo ještě něco. Tak jo, tak tam jdem. Vidíme. To bylo na té druhé straně, jo, jo, jo. Good day to you. Good day to you. Kam jdu? Tudy. Ne, blbost. Tudy. To je v tom bordelu. Tak to jsou zvědavě, co to je za quest. Hele, proč je tady barel? Jak to jsem to longbow? Ale já nemám žádnýho lučištníka. A ten Tenril! Co ty tady děláš? Ha. Well, I just lost a sovereign. Didn't think you'd stoop to our kind again. Indeed. Or are you not too proud to make some coin? No promises. But I'll hear what you have to say. Since you stormed off, we don't have anyone who can quite work your magic. If you know what I mean. I sent some men to fence a bit of cargo down at the docks. I haven't seen them since. I'd pay good silver for the safe return of them, or the goods. Is this anyone I know? When you left, we had to take on new Ferelden. Volunteers. Lad named Price was leading them. No one of your caliber. It's Jack. Where were they last seen? They were supposed to meet down by the docks, under cover of darkness. I know you're familiar with the concept. Want to tell me what you were selling? We were trying to make a deal with the Karta, those Orzammar dwarves. They like luxury items. Fine fabrics, a cask of caviar, an aged wine. Anything one can liberate from a high town merchant. Consider it a deal. Good. Go to the docks tonight. My boy Price was supposed to meet our buyers from the Karta there. Maybe you can find out what happened. No to bych prosil. What? Proč se mi to zhoršilo s... Jo, aha. Ona je totiž City Guard, takže... Je jasný, že se jí to moc nepáčí. No, ale to není moc dobrý, ukaž. Počkej, ne, to jsem nechtěl. Jak je? Ale ne, je spíš friend. Tadle je Max, to je super. A tenhle je taky podobně ještě. To něco víc. Takže jdeme sem, vůbec nic tam je za quest. Máme jich docela dost, člověče, jsme pobrali, ale to jsou fakt takový malinký questíky. Uvidíme. OK, jdeme tudy. Co tu vlastně máme? Mace Dales Dotyr. Who are you? I think I found something of yours. I had never thought to see this again. Thank you.
Aha, takže zase takový malinký questík, jsou to fakt hodně, hodně side questy. V podstatě nemají žádnou hloubku, nic, v podstatě jenom kliknu. No, snad tak nebudou všichni. Takže jdeme dál. Co máme? Tak počkej, já si kliknu sem na toto. A hnedka uvidíme. Jsme v Hightownu, Chantry, Viscount, Keep Docks, Darktown, Hangman, Lowtown. Takže jdeme do Docks, tam jsme ještě nebyli. Tak uvidíme. A pak si to kompletně prostě, než to město opustím, to ještě projdu v noci. Buď s nahráváním, nebo ne. Ještě nevím. Ale určitě si myslím, že v noci tam budou jiný postavy, jiný questy, jo. Určitě. S tím jsem si celkem jistý. Nějací žebráci. Saveuju. Gather your party, klasika. Počkej, tak jdem tudy. Odevři! Ale... Tam jsou ti kvanaríci, jo. To jsou pěkný svině. Se na ně podívejte. No, teďka půjdeme sem. Tady to vypadá taky slepý. Box. Zase nějaký fragment, nějaký kousek čeho.